Já si s diváky odskočím do okénka, protože tam na nás čeká další host. A je to paní Ivana Slámová. Dobrý večer, paní Ivanko. Dobrý večer. Zdravím vás tady u nás v kuchyni. Já o vás vím, že se zabýváte bylinkami. U vás doma to určitě krásně voní. Dopřáváte si bylinkový čaj k snídani, k obědu, určitě k večeři. Jste hrozně moc zdraví, protože to bylinkové čaje umí. A právě v těchto dnech znáte to, chřipky, různá nachlazení, kor u dětí. Dá se s tím něco dělat? Tak určitě. Já mám ráda nejenom děti, ale samozřejmě i bylinky. Bylinky mám velmi ráda, protože jsou našimi pomocníky. Když se takové děťátko přiveze z porodnice, tak vlastně už mívá někdy problémy. Někdy mívá nadýmání, někdy má takové ty svoje noční děsi, když se tak začíná okoukávat, když vidí, že maminka odchází, může mít trošku stres. A potom přicházejí na řadu bylinky i koření v domácnosti. Když takové malé dítě nechce spinkat, má nějaké problémky svoje vlastní, tak sáhneme k meduňce. Meduňka je velice laskavá bylinka, která vlastně velmi příjemně voní. Když se uvaří, meduňka citronová, když se do ní dá ještě trošinečku medu, tak je to velmi příjemné. Děťátko nám spinká, protože má zcela klidné trávení. A o to nám jde. Když nám potom miminko nechce spinkat, protože má nadýmání, tak použijeme anýs, fenikl nebo heřmánek. Tak toto je tedy anýs. Ten používáme při tom nadýmání. Při tom nadýmání, no, když to bříško bolí a nejde jinak sklidnit, ani pohlazením. Fenikl. Tak a to znám, to je heřmánek. Heřmánek známe, heřmánek je dobrý i na koupání miminka a potom se dá použít i máta. Máta je taky voňavá bylinka, to jistě taky znáte. No mátový čaj. Mátový čaj úžasný. Ano, nejenom trávení, ale i při nachlazení je velmi dobrý. To je pravda. Tak, ale když už to potom k tomu nachlazení dojde, tak je velice dobré použít taková specialita, možná, že ho maminky znají. To je co? To je cibulový sirup. Cibulový sirup? Když už dítě když už začíná projevovat to nachlazení, když už vidíme, že dítě pobolívá hlava, když už trošičku pokašlává, tak radši v zájmu svém vlastním i toho dítěte už vyrobíme ten cibulový sirup. Jsme si ho tady už vyrobili. Takže nakrájí se cibulka a zakape se buď medem, to je v našem případě, anebo se zasype hojně cukrem a to vlastně už vytváří samo o sobě sirup. Ta silice se vylouhuje, můžete ochutnat, je skutečně velmi dobrý. Ne, opravdu ten, ne, ale bez té cibule, to se svěje. Jenom čistě ten sirupek, on je opravdu velmi láhodný. Takže když dojde k takové krizi v rodině, tak je dobré udělat třeba z 5 cibulí, to je skutečně výborné. To je výborné. Ano, a užívá ho celá rodina nejlépe. Takže dospělí si berou po velké lžíci a malým dětem dáváme až 6krát denně po takové malé lžičce. Dětem to chutná. Když už nám dítě kašle, když dojde i k tomu, že ten kašel je takový štěkavý, tak vezmeme majoránku a z majoránky je vynikající čaj. To možná málo kdo ví a je to starý lidový prostředek. Tak já bych si udělal česnečku, teda s majoránkou. Já doporučuji dokonce i tu česnečku, protože samozřejmě to víme všichni, že česnek obsahuje velké množství kvalitních léčivých silicí. Takže takovýto, ale majoránkový čaj zase s medem je opravdu, ale několikrát denně. Já jsem svým vlastním dětem takto vyléčila mnohdy kašel, kdy už nebylo potřeba tedy k lékaři jít. Dítě většinou má špatnou náladu při nachlazení, nebo když je jakkoliv nemocné, takže to možná uhádnete. Je to dobromysl, oregano, ano. Ono to je velmi podobné právě té majoránce, takže proto teď už jsem si načichal několik těch vůní úžasných, takže dobromysl. Dobromysl a stejně jak když ta dobromysl se jmenuje dobromysl, tak nám skutečně navodí tu náladu příjemnou a potom to v té kuchyni tak příjemně voní, jak vy říkáte tady. Tak a z toho se normálně udělá vývar? Jako obyčejný vývar. Ano, trošku lžičku dáme do čajíčku, necháme jenom trošku vylouhovat a už se může pít ten čaj. Potom může dojít k tomu, že tak jak maminky to někdy znají v pátek večer, většinou to bývá v pátek večer, dítě dostane bolení uší.
A to bolení uší je nepříjemné, dítě polehává, drží se za ouško a co teď, že teplota stoupá, je třeba volat lékaře nebo zajít k lékaři, tak nemusíme. Když to začíná, vezmeme česnek, Ano. já vám to můžu předvést, mám tady kapesník, A dáme do ouška. vezmeme kapesník, položíme tam ten stroužek česneku a takto ho vložíme do ouška toho dítěte. Takže vlastně tento uzlík a musí se rozmáčknout ten česnek? Ne, jen tak nechat, protože ta silice je velice ostrá a agresivní, to by už potom naleptalo to ouško, to už ne, Aha. jo, ale do obou uší, protože nikdy nevíme, v kterém tom uchu, jestli náhodou nezačíná ten zánět i v tom druhém uchu. No, takže to vložíme jenom takto do oušek, zavážeme šátek na babku a těch malým můžeme dát plátěnou čepičku, takže by to do rána mělo vydržet. No a ráno je většinou po zánětu, takže už vlastně se ani nemusí k lékaři, ale já bych ještě pro jistotu doporučila k tomu lékaři jít na kontrolu. Takže to je takový lidový prostředek, který taky mám vyzkoušený na vlastních dětech. No a potom bych mohla tady promluvit o tom, když tady začne to bolení v krku, anebo takové to těžké dýchání nebo tíha na prsou, tak zase je to jednoduché a zase z domácích prostředků. Takže buď uvařený brambor vezmeme, anebo kostku tvarohu, nebo i tofu můžeme použít. To je taky dobré, podobně jako tvaroh. Takže zase vezmeme ten kapesník, raději tedy tatínkův kapesník. Velký. Ano, položíme tu kostku, takhle to trošičku rozplácneme a nakrájenou cibuli zatlačíme do toho tvarohu nebo do těch vařených brambor. Zabalíme a položíme na krk toho dítěte. A nebo na ten hrudníček. A potom zavážeme hrudník buď velkým šátkem, ale lépe je nějaké těsnější tričko tomu dítěti dát, aby to vydrželo aspoň 2 hodiny. No ale když to bude do rána, i když potom z toho dítěte budou padat trošičku brambory, ale to vůbec nevadí, protože je to tak nějak, patří to k věci. Je to pořád lepší než ta teplota do rána, než plakané miminko. No, já jsem překvapen, jako co všechno dokážou bylinky. Jako to, musím se přiznat, já jsem nevěděl, tak jako bylinky moc nevyznávám, ale občas čaj z meduňky si udělám, jako, protože je velmi lahodný, anebo z lipových květů. Tak jo, tak paní Ivanko, já vám moc děkuji za dnešní povídání a doufám, že příště se dozvíme zase něco zajímavého. Takže přeji stále hezký večer a těším se na viděnou. Já taky děkuji vám. A zpátky do kuchyně. Odskočím z diváky do našeho okénka, protože tam na nás čeká další milý host. A budeme si opět povídat o bylinkách s paní Ivanou Slámovou. Dobrý večer, Ivanko. Dobrý večer. Tak už minule jsme si povídali o bylinkách, že dokáže zahnat různé dětské nemoci, ale jak je to s dospělými? Taky bylinky dokážou pomoci v našem životě? Tak já zastávám to stanovisko, že bylinky nám ladí tělo a tím vlastně i mysl. Takže bylinky upřednostňuji. Řekla bych, že i záleží na čajích, které si vaříme, protože si myslím, že když o sebe pečujeme s láskou, tak si zasloužíme dobré čaje, kvalitní, ne ty barvené, ne každý čaj je vhodný. Samozřejmě, že se přizpůsobujeme zátěži organismu, přizpůsobujeme se období, ve kterém se nacházíme a také náladám, takže je dobré čaje vystřídat. Ale já bych dneska začala něčím úplně atypickým a to je škytavka, která třeba v rodině někdy si lidé nevědí rady, co s ní. Takže je dobrá. Takové to nadzvedávání bránice, znáte to? Kdy to tlačí. V tom momentě, kdy to tlačí, nebo takové ty předklánění, ruce napnuté dopředu. Buď spadnout a podobně. Zmačkat se sem různě a podobně. Tak to taky není špatné, protože tady je bod záchrany, bod první pomoci. Ale já bych použila anýs, žvíkejte anýs. Ten je dobrý, funguje to a současně s feniklem vlastně taky pomáhá proti nadýmání. Takže ono to velice souvisí úzce, protože trávení a škytání je vlastně jedna problematická situace, tedy když je trávení problematické, tak je dobré žvíkat ten anýs a když už potom si uvaříme i čaj anýs a fenikl, tak nám to potom může pomoct. Tak potom je i dobré používat skořici. Skořice je taky jeden z prostředků, která ladí naši mysl, ale nejenom, že navodí příjemnou atmosféru svou vůní, ale taky pomáhá proti průjmům, proti nadýmání, proti problému se žaludkem.
Tady nemáte skořici, co? Kořici tady nemám, ale tu má každý v kuchyni. Ono, každý Ano, dobavuje takže to perník není nebo- až tak potřebné, no. Potom, když už tady ty problémy ale nastanou s tím žaludkem, tak je dobré si koupit zeměžluč. Zeměžluč je taková nenápadná, ale velice účinná bylinka. Potom k tomu by se přidal Benedikt lékařský a případně měsíček nebo máta petrná. Takže to je zeměžluč, tady máme měsíček lékařský, ano. který si vlastně ano takhle dá koupit, z toho udělat jakýsi vývar. A Ano. potom jste říkala, co ještě? A potom i mátu. Máta jako petrná, taková ano. vždycky je dobrá nejenom na to zažívání, ale taky někdy pomáhá i při kašli, že odhlaňuje průdušky. Ještě jsem chtěla říct, že fenikl a anýs je taky dobrý na kloktání. Když nás začne bolet v krku, tak taky to bývá, pokud to člověk má doma tohle koření, tak taky to není špatné. A nebo potom divízna pomůže na kloktání při bolení v krku. Ještě bych chtěla říct zase něco ještě takového zvláštního, co možná lidi nevědí, že když se stane, že si člověk zadře třísku, anebo vznikne takový ten zánět z toho nechtového lůžka, tak zase takový lidový prostředek. Nastrouháme na hrubo brambor, vymačkáme a uděláme z toho zase takový ten obkladek, zavineme kapesníkem a do rána je 100% po zánětu. Takže se můžeme vlastně vyhnout i tomu nepříjemnému chirurgickému zákroku, případně stržení nechtu. Tak to je zvláštní. To je moc dobrá věc. Já nejenom vaření je moje láska, ale i truhlaření a práce se dřevem, takže těch třísek mívám poměrně hodně. To je Ano, docela ano, dobrý ano. nápad, tak to vyzkouším. Takže říkáte Určitě. vařenou bramboru, rozmačkat. Syrovou bramboru. Syrovou bramboru rozmačkat a vlastně, nebo nastrouhat. Nastrouhat lépe nastrouhat, protože se rychleji vymačká ta přebytečná tekutina. A jako do Obalit. ubrousku nebo do kapesníku Tak. a opět vlastně ovázat Ano. to místo, kde jsem měl zadřenou Kde je třísku. zadřená tříska, nejlépe to nechat do rána. Ono vlastně zase ten brambor, jakoby ta škrobovina vytahuje ty věci, které tam nepatří do toho těla. Kromě i toho hlenu, když jsme tady posledně hovořili o těch dětských problémech, o tom kašli. Co bych vám ještě mohla říct? Zácpa je takový problém. U někoho určitě. Mnoho žen mívá problémy tady s tímto vyprazňováním, takže tady u té zácpy bych zase takový atypickou radu. Ráno bych nechala tu ženu nebo toho člověka vypít tak víc než půl litra odstáté vody od večera. Čistou vodu, bez bublinek, žádná minerálka a ty střeva jakoby dostanou takový prvotní impuls a je to vlastně úplně bezbolestné a bez nějakých projímadel. Pokud to nepomůže, tak potom tady toto lněné semínko. Semínko lnusetého, to je velice účinné. Pan Zentrich doporučuje užívat ji po velkých lžicích polévkových, ale může se přidávat úplně nenápadně do polévky, pokud by to někomu vadilo. Tak do hotové polévky bych i 2 lžice dala do hrnce a vlastně celé rodině to tak nějak vyspraví, to trávení, protože to semínko pokrývá takovým slizem ochranným tu vnitřní sliznici, sliznici vnitřních orgánů a tím vlastně jakoby ji chrání od těch solí a takových jaksi věcí, které je to velmi dobré, to semínko. No nic, tak Ivanko, já vám zase poděkuji a těším se na příští povídání. Doufám, že bude stejně zajímavé jako to dnešní. Děkuji vám, nashledanou. Dobře, já se od vás zase na chvilku odpoutám a půjdu se s diváky podívat do okénka, kde na nás čeká paní Ivana Slámová. Dobrý večer, paní Ivano. Dobrý večer. Já vím, že se z bylinek dají dělat různé vývary, ale jsou i bylinné tinktury, že? To tak jako... Ano, Čemu ano. slouží? Tinktury jsou takové vlastně jakoby koncentrované čaje, bych řekla zjednodušeně. Samozřejmě nejlepší tinktury jsou ty, které jsou vylouhované z čerstvých bylinek, ještě nezavadlých, protože ta bylinka odevzdává vlastně do toho alkoholu, do kterého se vylouhovává to nejkvalitnější, co má, to znamená tu energii, léčivou sílu. Já jsem vám donesla tady ukázat několik těch tinktur, které vlastně velice pomáhají. Mám s nimi velmi dobré zkušenosti. Tady máme právě na nadcházející období tinktury, které velice pomáhají zvýšit imunitu člověka, vlastně už i dodávají vitamíny, protože rakitník řešetlákový je sám o sobě velice vitaminózně zásobovaná bylinka. Vlastně nejlépe ze všeho ovoce a bylin u nás. Zvyšuje imunitu a velice posiluje nervový systém člověka.
Potom tady máme eleuterokok současně s echinaceou. A když bychom dali dohromady tyto dvě směsi, nebo i s tím rakitníkem, tak vlastně si posílíme nejenom tu imunitu, ale vlastně se i sklidníme a máme, tak říkajíc, postaráno o to, aby už nebyl žádný problém. Ale já mám ještě tady jednu takovou poměrně málo známou věc, což je maralán. Maralán je výluch z kořene, který je to maralový kořen a ten vlastně po určité zimní období vlastně jenom sám o sobě zásobuje, když je hodně velká zima, s párkatou zvěř, protože takoví jeleni chodí a vyhrabávají z ledu a ze sněhu ten maralán, ten kořen a ten sám o sobě je uživí, když už tedy není vůbec nic. On je tak hodně posilující, dokonce pomáhá i posilovat mužskou potenci, takže ho velice doporučuji. Opravdu spraví toho člověka tak energeticky, že se lidé i usmívají po té kůře. Potom tady máme i elixíry. Jeden z nich jsem přinesla také ukázat, protože zase i tohle je docela velký problém, hlavně u žen. Elixir migresan je složený z takových bylinek, že pomáhá tu migrénu zvládnout. Samozřejmě, že migréna není problém sám o sobě nějakého jednorázového napětí, většinou to bývá dlouhodobé napětí. To je ta psychosomatika, kdy člověk ty stresy nezvládá a potom, když už je jich moc, tak většinou buď je to tedy žaludek, anebo to napětí přichází do hlavy. Ty cévy v té hlavě se zoufale stahují a volají o pomoc, takže tyhle bylinky pomáhají. Proti migréně. Proti migréně, něco, no. třeba, co člověka hrozně moc trápí, co byste ještě vypíchla, co by se mohlo hodit? Tak ješalvě je velmi vhodná bylinka, která pomáhá samozřejmě na výplachy v úst, pokud jsou záněty, i zubů samozřejmě. Může pomáhat při kašli a říká se, že člověk, který má na zahrádce šalvěj, tak by vlastně neměl onemocnit, protože ona je velmi silná. Pomáhá také proti zbytečnému pocení. Když je člověk takový hodně vyčerpaný a potí se z té únavy, tak ona tak posiluje, že opravdu tedy jako je pomocný, velký pomocný. To je možná něco pro mě, to já občas mám takové problémy. Ano, zkuste. Hrozně unaven. Určitě. Pak bych ještě ten světlík. Dneska je velice rozšířený takový ten syndrom počítačový, to znamená bolesti očí a únava očí, slzení očí, i když to oko ve skutečnosti je zdravé, tak je vlastně jenom unavené. A ten světlík lékařský, to oko, jako, on je jednak i protizánětlivý na druhé straně, tak i pomáhá trošku v trávení, pomáhá i léčit horní cesty dýchací jako vedlejší účinek, ale hlavně vyčistí to oko. Je to zvláštní, že to tak jde, ale je opravdu velmi dobrý. Pak jsou tady směsi, to znamená žlučníková směs, která je velmi vhodná. Pak je tady tonizační směs a ta je dobrá na ty stresy také. Tam už ty bylinky jsou zakomponované, takže ta vlastně jakoby zvyšuje imunitu člověka, aniž by musel třeba 3 lahvičky užívat, ale zase to malinko jiné složení. Záleží už na tom bylinkáři, jak doporučí k každému jednotlivému člověku je třeba postupovat osobně. Ivano, já vám moc děkuji za dnešní hezké povídání a těším se zase příště. Mějte se hezky. Mějte se hezky. A že cibule česnek, jak na maso, cibule česnek, tak i na brambory. Já vás tady nechám pracovat a podíváme se s diváky opět za naším dalším hostem. U nás ve studiu vítám paní Ivanu Slámovou. Dobrý večer, Ivano. Dobrý večer. Dneska máme na našem programu opět povídání vlastně o bylinkách, nebo nebude to o bylinkách? O čem to vlastně bude? Vlastně bude. Je to ale speciální vlastně léčba, která vznikla v Anglii. Tuto léčbu vymyslel nebo sestavil tento systém anglický bakteriolog, doktor Edward Bach, který připravil z obyčejných bylinek takovéto výluhy. A zajímavé na tom je, že to je vlastně jenom skytek těch květů, tedy těch bylinek. Takže ten květ se dává vylouhovat do vody pramenité a dává se za zvláštních podmínek vylouhovat. To znamená, když je slunné nebe, když tedy opravdu svítí jenom slunce, nesmí být ani mráček. A také je to pramenitá čistá voda, ekologicky nezatížená. A nechává se tam vylouhovat, ta kytička odevzdává energetický potenciál, který nám pomáhá právě do té pramenité vody. A ta se vlastně potom konzervuje alkoholem, aby
to tam zůstalo, protože alkohol je takový známý, konzervační prostředek. Můžeme začít s tím, že vlastně ty bylinky, nebo respektive tyhle ty výluhy pomáhají člověku jakési charakterové nedostatky léčit, ale současně i další jiné, na které přijde ještě řeč. Počkejte, charakterové nedostatky, to tady znamená, že jako, když má někdo poškozený charakter, že mu to vylečí? Je to možná, se vám to zdá tvrdé, charakterové nedostatky, ale svým způsobem je to třeba takto říct. Tahle esence působí na je velice známý a rozšířený problém, a to je kritičnost. Kritičnosti trpí opravdu většina národa. Jako, že se jim nic nelíbí, že se jim nic nelíbí stále, ano, stále vidí problémy na druhých. Jo, polévku si přesolila, omáčku si nedovařila, maso si nedopek. Takže chyba je vždycky v tobě, vždycky v tom druhém, ano, ale opak je pravdou. Chyba bývá v nás často. Ale tady ty kapičky pomáhají člověku se zbavit. Bývá to ale dlouhodobý problém. Většinou to nestačí jenom jednou udělat tady tu léčbu. Takže květ buku. Určitě květ buku, ano. Tom pomůže. Tak, tady máme další, které jsem vybrala, které jsou docela časté, a kapičky, které odstraňují strach známý i neznámý, současně i fobie. Možná nějaký takový strach z uzavřených prostor. Zrovna jsem chtěl říct, že třeba znám kamarádku, která se bojí jezdit výtahem, radši chodí pěšky po schodech. Že má fobii z výtahu, takže myslíte, že by jí to pomohlo? Určitě tady mimoluska, jmenuje se to kejklířka. To jsou takové běžné bylinky. Pak je tady aspen neboli topol, květ topolu, ten léčí ty neznámé strachy, to je takový pocit stísněnosti, kdy bývá často u dětí, těm dětem se večer zhasne před spaním a oni mají nejistý, neurčitý strach, nevidí ty duchy, ale co kdyby tam byli. Takže tyhle ty kapičky je tak zbaví toho problému, oni vlastně usínají s úsměvem andílka a my máme samozřejmě taky tím pádem po problému. Jak často se to třeba musí brát, nebo v jakém, jak moc? To se jako nařadí do vody? Nebo? Tady je pramenitá voda, to je takzvaná užívací lahvička. Takže tam je zatím jenom pramenitá voda. Do té se kapnou 2 kapičky té matečné tinktury. Není to něco jako homeopatika? Vlastně je. Taky vlastně jako, vlastně na stejném základu. Ano, na stejném základu, že vlastně v pramenité vodě se rozředí ta tinktura v podstatě. A to se potom jak užívá? Potom se to užívá 4krát denně 4 kapky, zase do trošky vody nejlépe, aby člověk viděl, jestli je to správně nakapáno. No, a pak tady máme pocit nedostatku lásky, to je taky hodně rozšířený problém, nebo neschopnost lásku projevit, anebo i přijmout. Cit projevit, jako ten chlad, jako v partnerském vztahu, že to odstranit. Takže u nás je vlastně potom tím pádem těch srdečních chorob velké množství, protože co to je za kytičku? Tohle se jmenuje cesmína paragvajská. Cesmína paragvajská, tak ta může za tu lásku. Tak. Opět ona ji dodává, ona ji jako pomůže. Ale zajímavé na tom je to, že tady ty kapky se nepoužívají jenom na ten problém, ale současně i na to, když kolem nás je ta neláska. To znamená, že začneme užívat tady tuhletu homeopatickou léčbu, řekněme, a ty kapky jakoby z nás vyzařuje ta láska. My začneme být najednou láskyplnější. Spíš všímavější asi, ne? No, ti druzí to více cítí a víte, skutečně to tak je, že když se v té rodině jeden človíček začne lepšit, tak vlastně celá rodina to jakoby zaznamená a vlastně reagujeme jenom. To znamená, že to skutečně působí. No, takže i na tu nelásku. Pak je tady nedostatek energie. Jsou lidé, kteří mají trvalý nedostatek energie. Mají ten pocit, že jsou zcela přetížení, vyčerpáni a je to jenom proto, že energie není v těch dráhách energetických, kde by měla být. Orgány jsou jakoby oslabené. Hlava pobolívá, ten člověk chodí jako tělo ve vzduchu, už vlastně není tak výkonný, jak by měl být, a to je dost vážné, protože vlastně jede na takový deficit energetický a tady ta oliva, to je prostě boží dár. Takže z květu olivy. Z květu olivy, voňavého žlutého květu olivy. Pak ještě tady je zase další častý problém, devaterník penízkový, ten přináší takové uvolnění proti stresům. Žaludeční stresy, když člověk tedy těmi stresy neustále žije a opakují se, tak ten stres se nejvíce projevuje v soláru, tedy v žaludku. Takže ty bolesti žaludku pomáhá odstranit, ale tam to není jenom na tu bolest, tam je to na to, aby se člověk podíval na ten problém jinak. Tohleto užívání vám pomůže, abyste změnil úhel pohledu a tím pádem odstranil problém.
To je opravdu zvláštní. Tady je napsáno skalní růže, takže tak se jmenuje ta kytička. Tak to jako? se jmenuje devaterník, má žlutou barvu, je to krásná žlutá kytička a ta nejvíce absorbuje sluneční energii a proto se taky používá na ten sluneční pletenec tady. No, pak je jich tady více, je tady květ dubu, který vlastně zase nám pomáhá, když máme pocit nepostradatelnosti, když musíme to svoje zaměstnání neustále až do vyčerpání, prostě být u toho a pořád pracovat a ještě to se musí udělat a já nemůžu jít spát, dokud to, ale tak potom dochází zase k vyčerpání, že? No a na tu nepostradatelnost je tenhle ten květ dubu skvělý, protože člověku pomáhá jakoby pochopit, že to tedy nemusí, jo? Že samozřejmě je i čas na práci, na odpočinek, na zábavu a to je nutné pro harmonii člověka. Ono to ten člověk přijde, až to s ním sekne. Až to, bohužel, no. Že někdy potom je to běží pozdě. dál i bez něj a ano, potom si to všechno uvědomí. Takže to je ještě předtím, než by měl eventuálně problém. Tak. Potom vlastně už jako závěrečné kapičky jsou tady kapky první pomoci. Ano. Ty mám tady namíchané zvlášť, protože ty pomáhají vlastně člověku v takových těch nejtěžších situacích. On je složený z 5 těch bylinek a ty pomáhají k tomu, aby člověk nechtěl uniknout ze situace, kdy nechtějí tedy, jakoby, nechce to tělo jakoby skolabovat. Kapky SOS se to jmenuje zrovna. Kapky první pomoci a ty pomáhají i, když je ten člověk už v tom kolapsu a poněvadž sliznici v ústech, to zdravotníci moc dobře vědí, se střebávají veškeré látky nejrychleji, takže ty kapičky odhrne se třeba red tomu člověku a lehce se tam nakapou a oni skutečně velice rychle střebávají, anebo se může tady ty kapky se mohou dát tady na ty tepny, ano, nebo tady, kde máme ten bod první pomoc pod nos, tam se lehce masíruje a ten člověk opravdu se zpamatuje. Jo, velice to pomáhá, zbaví vás to toho největšího stresu a pak už záleží na okolí, jak nám pomůže dál. Tak je to zase velice zajímavé povídání. Myslím si, že naši diváci si z toho vzali mnohé, že je to poučilo. A kde třeba takové informace můžou získat? Nebo myslíte si, že těmito metodami se zabývá mnoho lidí tady v České republice? No, jistě už spousta kineziologických pracovníků s tím pracuje, ale tam je to víceméně na jenom určitou dobu. Ale jsou léčitelé, já jsem vlastně poradce pro zdravý životní styl a pomáhám těm lidem tímto způsobem, aby se zbavili těch vedlejších stresů, aby ten život se naučili řešit takovýmto způsobem nenásilným, jemným, příjemným ve skutečnosti, protože oni potom ráno vstávají a nemají plnou hlavu problému, ale vstávají z radostí a říkají si, to zase zvládnu, přece není problém. A o to nám jde, že? Abychom ty stresy neměli. Vy bylinkami, my dobrým jídlem. Správně. Takže, Ivano, děkuji. Mějte se já taky těšila mě. A já se jdu podívat na to dobré jídlo. Bečko, doufám, že si z toho něco dobrého uvaříš, aby si mohla překvapit svoji rodinu. No a vám všem ostatním, přátelé, radím, že i když naše kuchařky byly mladé, tak věřte jejich receptům, byly opravdu velmi dobré. Připravte si je. Dobrou chuť a mějte se prima. Jen s prima vařečkou.